Marku, samozřejmě, kdybychom hodnotili pouze třetí třetinu, tak si můžeme říct, že to je nešťastné, že jste prohráli, ale mě zajímá, je vlastně to nasazení třeba v té první třetině, protože do té třetí jste nastoupili úplně jako jiný tým. Kde vidíte ten možná ten důvod tomu, že třeba takovou energii nemáte hned do toho zápasu a ztratíte to v té první třetině? Neviem, ťažko povedať, ako možno trošku nás tie góly utlmili. Predsa len to boli také góly, že možno sme to nečakali, bolo to trochu také, že nás to nalomilo, možno aj tým to bude. Ale ako hovorím, myslím si, že už od tej druhej tretiny sme hrali dobre. Vytrvali sme si šance, mali sme tam pár tyčiek. Určite si myslím, že sme odohrali od tej druhej tretiny dobrý zápas, len vyšla ta snaha na zmar, keďže jsme nepremenili ty šance, které jsme mali. Jasně, ale to už bylo v situaci, kdy už prostě prohráváte. Přijde mi, že příčina je třeba hledat možná právě v tom začátku, že vůbec poskytnete soupeři tolik možností, aby se prosadil, ne? Ťažko povedať, ako musíme si pozrieť ten zápas. My sme ho hrali, nevideli sme ho zatiaľ zhora, musíme si pozrieť nejaké video a podľa toho uvidíme, čo ďalej, pôjdeme do ďalšího zápasu. Díky moc, díky. Díky. Marko, ještě bych se zeptal, jestli můžu ty vaše tyčky, tak to jste zažil někdy takový zápas, kdyby vám to tak vyloženě nalepilo? No, tak mám pocit, že teraz tú poslednú dobu trochu nám to takto nejak skáče, tyčky nejak, musíme proste viac na tom nejak robiť a ísť tým príležitostiam naproti a ono sa to obratí a verím tomu. Ak budeme hrať tak ako dneska v tej druhej polovici zápasu, tak si myslím, že sa nám to otočí a pôjdeme naspäť hore. A vnímali jste, že se vám třeba nedaří proti Mladé Boleslavi, že tam je ta negativní bilance, když jste ji samozřejmě nezažil, tak z těch venkovních zápasů, kdy Boleslavi se tady daří v Ostravě? Nemyslím si, skôr sa snažíme v každom zápase viac sústrediť na seba, pozerať sa na to, ako budeme hrať my a od toho sa odraziť ďalej, či hráme s takým superom alebo s takým. A teď máte silného soupeře Spartu, tak s čím do toho půjdete? Teď naopak mít silný třeba ten začátek a nemusíte honit případně další ztrátu? Tak samozrejme chceme sa odraziť od toho zápasu, ako sme teraz dohrali, takže verím tomu, že sa nám to podarí. Je to kvalitný super, ideme tam s tým, že chceme odtiaľ zobrať body, takže verím tomu, že ten zápas bude dobrý. Díky. Díky.